kde momentálně jsi, jak zvládáš karanténu? Tak, už se nacházím v Liberci, kde jsme začali trénovat po karanténě, po měsíční pauze, a jinak, když jsme museli být zavřený, tak jsem byl zavřený v Lubně u Hradce Králové, kde bydlím, a věnoval jsem se hlavně zahradě, protože jsem tam měl za ten rok strašně moc restů. Trochu hrál sedlo v Itálii, máš tam určitě spoustu kamarádů a přátel, máš nějaké informace, jak to s nima vypadá? Tak dění v Itálii sleduju dost, mám tam přátelé i třeba Čechy, kteří tam žijí, takže nějaké zprávy od nich máme, ale nevyvíjí se to moc dobře i co se týče volejbalu, protože se musí počkat, až ta pandemie pomine, a ty ekonomické ztráty podle mě pro Itálii budou velký, takže to ukáže až čas, jak všechno půjde dál. Máte už nějaký plán ohledně tréninku v Dukle? Tak s Duklou jsme začali včera trénovat, bylo hnusný počasí, takže to bylo jenom na výběh. Dneska jedeme, což je středa, už jedeme na kolo. Budeme se snažit dodržovat nějaké hygienické opatření, které nám stát dál, a nebudeme tvořit nějaké větší skupinky. Je to trošku rozdíl oproti předchozím sezónám nebo po sezóně, kdy ta nálada byla vždycky taková lepší, že člověk nebyl stresovaný žádnou takovouhle pandemii, takže to bylo takový volnější, ale teď je to na trenérech, aby nám udělali nějaký program, a my se budeme snažit nějak dodržovat všechny ty pravidla, které máme nastolené. Co si myslíš o minulé sezóně? Jak se vám dařilo? Co bylo dobré a co ne? Loňská sezóna se hodnotí velmi špatně, protože jsme hráli špatně, ztráceli jsme strašně moc bodů venku. Sice doma jsme si drželi tu naši pověst, že doma se neprohrává, ale zvenku jsme body nevozili, ta naše hra taky nebyla nic moc, točili jsme se sestavou, takže si myslím, že na příští rok tohle to by měl být takový náš strašák. Jak to s tebou vypadá, Drobku, na další sezónu? Jsem velmi rád, že jsem prodloužil ještě před touhletou krizí smlouvu s Duklou, protože pro mě vlastně bylo stěžejní zůstat tady, protože už jsem si říkal, že kdybych neprodloužil tady na Dukle, tak asi ukončím svoji kariéru, už se mi nikam stěhovat nechce. Mám to tady rád a tomu klubu ještě něco dlužím, takže doufám, že třeba příští rok. Na co se můžeme těšit příští sezónu, a máš nějaký vzkaz pro fanoušky? Tak příští sezóna, to je trošku ve hvězdách, protože jestli to bude nějaká přechodná sezóna, nebo jak se s tím vypořádají ostatní týmy, jak se s tím vypořádají sponzoři, podle mě sport jako takový bude trošku omezený, co se týče dotací, financí. Těžko teďka říct, no já doufám, a tímhletím bych chtěl pozdravit naše fanoušky, aby nám zachovali tu přízeň a fandili nám jako ty předchozí sezóny, protože byly úžasný, a chtěl bych s nimi ještě zažít takovou tu atmosféru, co jsme třeba hráli loni v finále proti Budějkám, kdy prostě byla narvaná hala a strašně jsme si to jako hráči užívali, takže buďte s námi, my budeme s vámi, a přeji hlavně všem zdraví. Já ti, Drobku, děkuji, že jsi na nás udělal čas, že jsi nám odpověděl na naše otázky, a určitě se uvidíme, a rád uvidím, jak rozštípeš zase palubovku.